Takže dobrý večer. Já tady vycházím takhle trošku z pozadí dramaticky. A možná ještě někdo nakupuje občerstvení, ale já slibuju, že to, co budu říkat já, nebude tak zdaleka zajímavé, jako to, co tady potom zazní. Jmenuji se Jiří Jaroš, jsem zaměstnancem tady Institutu plánování a rozvoje a dneska vás provedu tím večerem. Vy jste si možná všimli, že tady kolem vás je výstava, která se jmenuje Praha zítra. My máme takhle pojmenovanou už po třetí. Ona se věnuje projektům, které ukazují budoucí tvář Prahy. Jsou to projekty, které už se dějí nebo by se mohly stát. Občas tam najdete už i staveniště, někdy jsou to jenom vizualizace nebo územní studie. A v rámci téhleté výstavy máme takový doprovodný program. My jsme vybrali budovy, které patří do nějaké kategorie, sdružili jsme je a pak postupně po večerech je představujeme. Měli jsme tady například infrastrukturní stavby, budeme tady mít i veřejný prostor. A dneska jsou to radnice. Radnice 21. století. Je to tak pojmenované z toho důvodu, že radnice se nestaví každý den. V 21. století se jich asi tolik nepostavilo jako v tom minulém. Protože radnice je většinou dům, který si představíme jako jeden z těch prvních, kolem kterého se to město nebo obec utvářela. Je to místo, kde se lidé potkávají, každý tam občas musíme. A většinou tam nechodíme jenom kvůli těm úředním věcem, ale můžeme tam, dejme tomu, potkat i nějaký kulturní program, protože na těch menších obcích hlavně ta radnice může být i nějakým centrem společenským. A my se dneska budeme bavit právě o tomhle tom, jak se to stane, že městská část, v případě dnešního večera 12 a 16, potřebuje radnici, jak se to stane, že potřebuje novou radnici, jak se to stane, že vybere vůbec místo pro tu radnici, protože to přece není jednoduché. V centru už většinou moc volného místa nezbývá, kor, co se týče Prahy, protože Praha je už celkem zabydlené město, takže těch volných parcel nenajdeme moc. A právě Praha je symbolem toho, že radnice je nějaká stará budova. Takže budeme se bavit o tom, jak se městská část utváří kolem radnice, jak se radnice přizpůsobuje tomu, co ta městská část potřebujeme a pozvali jsme si na to ty nejpovolanější. Já tady mám možnost dneska přivítat Karla Hanzlíka, starostu městské části Praha 16. Prosím o potlesk. Potom pana místostarostu Petra Šulu, za městskou část Praha 12. A architekta Michala Fischera, ten bude mluvit o projektu pro Prahu 16. A Janu Mastíkovou ze studia Luxia. Já jsem si to nenapsal, že si to zapamatuju. Pardon, to jsem z vás udělal výrobce vysavačů. Luxia, to ne. To by nebylo fajn. A pan Fischer je z ateliéru Tři architekti, abych něco nedlužil. A potom za Institut plánování tady máme dva zástupce Garanty území. Prvním je Filip Dietrich a Michaela Pospíšilová. Tak. A my se teďka postupně podíváme na ty dva projekty. Úplně logicky začneme 16. před 12. A první bude mluvit právě Filip Dietrich. My si tady pustíme kartu, která patří právě k tomu projektu, vy tak můžete najít i tady v těch kartách na zdi. A pan Dietrich vám poví něco o tom kontextu toho místa, jak se ta městská část vlastně teďka tváří, co by mohla třeba potřebovat. Já ti předám mikrofon. Takže ještě jednou dobrý večer, já vás tady vítám všechny i za sebe. A za kancelář podpory území, protože my jsme ti lidé, kteří vlastně hlídají jednotlivé části města a nějakým způsobem sledují, monitorují ty projekty a za město Praha se k tomu vyjadřujeme, ať už kladně nebo záporně, jak k to přijde. Budeme se tady teďka bavit o Radotínu. Radotín v podstatě součást Velké Prahy od roku 1974. Předtím si užil, tuším, že 8 let statusu samostatného města a v roce 1974 byl v rámci zvětšení Prahy po celé koruně přičleněn k městu. V podstatě Radotín je, v podstatě můžu říct, že Radotín je průmyslové město. Všichni si Radotín asociujeme s cementárnami, vápenkami, protože se tady nacházíme na rozhraní Českého krasu a Pražské kotliny a vlastně průmyslová revoluce se tady podepsala vápenkami a mluvím o tom hlavně z toho důvodu, že místo, o kterém budeme mluvit, což je toto,
jehož součástí má být nová radnice, bylo původně místo, kde stála jedna z prvních vápenek v této lokalitě, která svoji činnost ukončila někdy v 60. letech a byla přesunuta vlastně směrem severním tam, kde ji najdeme i do dneška. V souvislosti s vápenkami a vlastně s rozvojem průmyslové výroby v Radětíně zde jednak vznikaly nové možnosti bydlení, vzniklo staré a nové sídliště. My se budeme bavit o novém sídlišti, což je tato oblast, která byla původně plánovaná, že bude větší než to, co se nakonec postavilo a bylo finišováno někde okolo roku 89. Mělo se rozšířit i směrem na východ a to je taky jeden z důvodů, proč občanská vybavenost, která k tomuto souboru náleží, což je centrum Berounka, je v proporci daleko větší, než bychom očekávali a dost podstatně určuje charakter této lokality. Záměrem městské části, kromě výstavby radnice, v podstatě je jakási rekultivace nebo vrácení do života celé oblasti, kterou jsem naznačil. Nacházíme se v samém centru města a tady bych rád zmínil jednu důležitou věc, že hledání místa pro radnici zároveň znamená hledání otázky, odpovědi na otázku, kde je vlastně centrum města. V Radotíně, když se zeptáte, kde je centrum, tak dostanete spoustu různých odpovědí, protože spousta lidí bude za centrum považovat to klasické, tu trojčlenku fara, kostel, škola, což je ta oblast zde dole, zde, která ale není v pozici centrální, v pozici na kraji města u Berounky, je tam ona lávka, která vede potom do prostoru, kde snad v budoucnosti vznikne příměstský park Soutok. A je to taková historický relikt, který ani svojí velikostí neodpovídá významu celého Radotína. Proto domnívám se, že zcela správně se ta pozornost zaměřila na oblast centra, s kterou se potom dál pracuje. Je to vlastně spolupráce soukromých investorů a městské části, potažmo hlavní města. Myslím, že o tom potom promluví pan starosta a architekt Fischer lépe. A kromě radnice, která je vyznačena její pozice na místě stávající výtopny zelenou čárkovanou čárou, v místě se plánuje výstavba bytových objektů, ale co je hlavně podstatný, plánuje se tam výstavba nebo znovu obnovení veřejných prostor, které jsou v úzkém kontaktu s tou radnicí a plynule na sebe navazují. Všechno to, co říkám, je dále rámovaný tím, že dopravní model v Radotíně dozná významných změn v momentě, kdy dojde ke zkapacitnění železničního koridoru Beroun-Praha, kdy vlastně dojde k uzavření povrchového přejezdu pro auta v tomto místě a celý dopravní model se tím pádem změní, posílí se pěší vazby, stávající most drážní bude z části použit i jako stezka pro pěší a pro cyklisty a přínosem bude vlastně posílení důležitosti pěší dopravy nebo pěších vazeb v místě. Říkáme tomu město krátkých vzdáleností, kdy vlastně vy máte šanci zaparkovat auto někde v nějakém jednom bodě a potom se dostat po tom městě už pěšky. Radotínu předtím hodně odlehčil vlastně Pražský okruh, mosty a tunely, kde určitě si všichni vzpomínáte, jak to vypadalo tady na té křižovatce, že prostě auta plynula úplně šíleným způsobem v obou směrech. Dneska zůstává významný stále ten směr směrem do Berouna a na Karštejn, který zůstane zachován, protože tato, historicky vlastně tahle cesta je významná a podstatná. Nicméně nové dopravní řešení dále vlastně ve velkých vozovkách znepříjemní průjezd automobilů a posílí ty jiné druhy dopravy. Já myslím, že na úvod je to asi ode mě všechno a
předal bych slovo dalšímu. Výborně, děkuju, byl krásný úvod. Já nedám ti úplně zapravdu, nemám Radotín úplně spojený s Vápenkou, já tam jezdím na motokáry a pak na lacrosse, takže ano. Vápenka to není. Radotín je významný lacrosseový centrum celoevropského významu. Já tam mám rád hlavně tu restauraci, já jsem lacrosse v životě neviděl, ale jenom když jdu kolem na oběd. Já poprosím pana starostu a předám vám ještě tady ukazovat. Tímto se omlouvám Filipovi, že jsem mu nechal se ohýbat, pan starosta už bude ukazovat. Takže krásný večer, vážené dámy, vážení pánové, je mi velkou ctí, že zde mohu dnes vystoupit, že je i náš projekt městské části Praha 16 nebo v Radotíně považován za tak zajímavý, což mě velice těší. Jak tady bylo řečeno od pana Dietricha, spoustu opravdu faktů, já mohu jenom potvrdit, že jsou, ale co musím potvrdit, tak je opravdu ta záležitost, že se snažíme tu tvář Radotína nebo městské části Praha 16 významným způsobem přeměnit de facto z toho vnímání, které tady bylo řečeno, kdy se jedná víceméně o industriální periferii hlavního města Prahy, nebo respektive části, která se v roce 74, jak tady bylo řečeno, stala součástí Velké Prahy a kterou možná takto znají a nejen díky cementárně nebo Vápence, ale i dalším velkým průmyslovým podnikům, které tady fungovaly, jako byla Janka Radotín či Technometra. Prostor, o kterém se budeme bavit, tak který tady pan Dietrich sděloval, se nachází na náměstí Osvoboditelů. Já jenom k této ploše vedle toho, že tady do přelomu 50. 60. let vlastně v vlastním centru a srdci Radotína stála Vápenka, tak po její demolici tady vlastně tato lokalita měla být využita a dostavěna tím novým sídlištěm, které je tím severním směrem, tedy nahoru, které já říkám, a asi skutku to tak je poslední socialistické sídliště, protože bylo rozestavené někdy v roce 88, v roce 90 bylo dokončeno a zaplať pánbu, že přišlo rok nebo listopad 89, protože to sídliště mělo být ještě třikrát tak veliké a spoustu rodinných domů, které jsou nebo byly historicky kolem té cementárny, tak měly být zbourány. Bylo by to asi devastující a velice problematické prostě do té další části. Já když začnu hovořit teda o záležitosti vůbec projektu Radotínské radnice, proto jsme se tady setkali, tak je asi zajímavá vůbec ta historie. Proč vznikl požadavek nové radnice, kdy vůbec se začalo přemýšlet nad touto otázkou. Mohu říct, že to bylo někdy v 90. letech, kdy prakticky se začalo hovořit i o funkčním, novém funkčním využití té lokality, kterou jsem říkal, která je na tom náměstí Osvoboditelů. Je to území, které má řádově asi 50 000 metrů čtverečních. A začalo se veřejně debatovat, jakým způsobem by se tato lokalita měla využít. V té době de facto mí předchůdci začali víceméně s nějakými představami zacházet. Nicméně v té době byly daleko, bych řekl, důležitější priority v městské části. Bylo to především dostavení technické vybavenosti. A radnice z důvodu, že tehdy ten přenesený výkon státní správy nebo to, ten objem těch agent, které tehdy Radotínská radnice, potažmo státní správa tam vykonávala, tak jich nebylo tolik. Takže víceméně to byla jenom taková otázka nějaké budoucí vize. To téma začalo daleko a více rezonovat po roce 2002. Tehdy došlo novelizací zákona o hlavním městě Praze k decentralizaci nebo k další decentralizaci přeneseného výkonu státní správy, což se výrazným způsobem dotklo i Radotína, protože vedle těch Prah 1 až 15
byla ta zpráva rozšířena ještě o dalších 7 správních obvodů od Prahy 16 až do Prahy 22. A Radotín díky své připravenosti se stal de facto centrem správního obvodu Prahy 16, do kterého dále patří městská část Praha Zbraslav, městská část Praha Velká Chuchle, městská část Praha Lipence a městská část Praha Lochkov. Ten správní obvod, pokud se u něj zastavím, tak není takovým tím typickým nebo takovou tou typickou podobou, kterou znáte z Prahy, kde je taková třeba ta velká Praha nebo ta velká matka, jako je třeba Praha 6 a má takové ty menší satelitní městské části, jako je třeba Nebušice, Suchdol a tak dále, ale tady prakticky je i paradoxní to, že městská část Praha Zbraslav je o něco větší, jak plošně, tak co do počtu obyvatel. Ale tím, že ty podmínky u nás byly daleko lepší, tak bylo rozhodnuto tehdy, že centrem správního obvodu se stala Praha 16. Od toho roku 2002, kdy začala teda rezonovat ta potřeba, protože ten nárůst a přenos výkonu státní agendy byl poměrně rozsáhlý a tehdejší samospráva, já už tehdy jsem byl v samosprávě, nebyl jsem ve funkci starosty, ale místostarosty, tak se musela řešit de facto ve 4 objektech. Bylo to v objektu stávající radnice, prakticky je objekt, který byl využíván k těmto účelům už z přelomu 19. století, je to de facto bývalá obecní škola, která zde byla už na přelomu 18. a 19. století a různými nástavbami prakticky se dostala do současné podoby. Takže to je jeden objekt, druhý objekt je po bývalé akumulátorce, takže to je zde, kde sídlí 3 odbory, odbor ekonomický, odbor občanskosprávní a odbor živnostenský. V tomto objektu, který jsem říkal, to znamená v té radnici, tak tady je odbor výstavby, odbor místního hospodářství a kancelář starosty. Tady v tom je de facto zázemí pro ředitele úřadu městské části Praha 16. Dalším objektem, který využíváme, je tato boční část bývalého statku Hamanů, což je, nebo tam sídlí dneska úřad práce a náš odbor sociální. A poslední objekt, který jsme využívali, tak je objekt u starého stadionu, a to je tady takový Tesco barák, kde dříve tedy byl právě odbor živnostenský a sídlí tam městská policie, který je opravdu velice nevyhovující. Velice záhy jsme zjistili tehdy, že takovéto fungování ve 4 objektech je značně nepraktické. To asi je každému jasné. Je to nepraktické z hlediska vůbec organizační struktury úřadu anebo té součinnosti státní správy a samosprávy. Nebudu vám říkat, tak všichni asi víte, že spravovat 4 objekty je ekonomicky velice složité a komplikované, ale samozřejmě neposkytujete ten i dostatečný komfort pro občany, běžné klienty, kteří chodí sem za službami. To byl teda ten důležitý impuls, který prakticky vedl k tomu, aby jsme začali uvažovat o projektu budoucí radnice, která by splňovala to, aby byla efektivní, malá, hospodárná a pokud možno samozřejmě vstřícná pro občany. Já se omlouvám, jestli vás můžu takhle vyrušit, trošku vás utnout, aby jsme se dostali teďka k prezentaci architekta. Já vám slibuju, že se vás zeptám tady na to období, o kterém teďka jste mluvil do diskuze, aby jsme se k tomu dostali. A pozvu jsem teda pana Fischera s jeho prezentací a tady na ten původní záměr, jak ta radnice vlastně měla vzniknout, na ten se pak podíváme ještě v diskuzi. A já děkuju, že jste zmínil ještě to, jak to, že nám ten projekt přijde zajímavý, je to tak. My ty projekty tady máme vybrané nejenom kvůli tomu, jak jsou zpracovány designově architektonicky, ale taky přinesou nebo obohatí to okolí kolem sebe. Takže i podle toho je vybíráme, nejsou tady tedy zdaleka všechny, které by tu mohly být. Tak, prosím. Dobrý večer, děkuji za pozvání a milé rád vás seznámím s projektem
Hradnice ve fázi studie. Tyhle obrázky, co vidíte na úvodu, uvidíte ještě později a budou dokládat to, o čem už tady byla trochu řeč. Radotín, centrum městské části Praha 16, se nachází vlastně na rozhraní mezi říční nivou na soutoku Berounky a Vltavy, který tady vidíte, a na úpatí vlastně středočeské vrchoviny Vápencových vrchů, dole Brdy, tamhle český kras v podstatě. A historicky vznikl od místa, kde byl přechod přes řeku Berounku, později převoz, a od 90. let tam funguje pěší lávka vlastně na údolí, které směřuje dál do českého krasu právě. Byla tady řeč o dvou centrech, nebo o základních dvou centrech Radotína. Tady je to staré centrum právě u té lávky a to nové centrum, které je přibližně tam, kde docházelo ke křížení cest, vlastně, které procházely východozápadním a severojižním směrem. Jak ta centra dneska vypadají, vidíme tady. Začnu od toho starého centra, které je přirozeně vzniklo mezi kostelem, původní školou, novým gymnáziem a přechodem přes řeku. Dneska to území začíná nabývat významu díky tomu, že tam tady prochází cyklostezka, která propojuje Nordkap ze Sicílií. Je to skutečně stezka této první evropské kategorie a Radotín na ní v poslední době reagoval mimo jiné, takže tam vytvořil vlastně na předpolí lávky takzvané místo u řeky, protože se to stává čím dál živějším prostorem. Doplním jenom slova pana starosty o čtyřech místech současné radnice, tak to jsou ty tečky, které ukazují vlastně tu pozici, a tyto obrázky, které ukazují vlastně radnici ve čtyřech objektech v tom území. Tamhle vpravo máme vlastně objekt té bývalé školy, dnes teda sídlo vedení samosprávy a několika odborů, a ostatní objekty. Asi když se na to díváme, tak není potřeba bližšího komentáře k tomu nebo k odůvodnění, proč Praha 16 potřebuje novou radnici, a můžeme jít dál. Můžeme jít dál, respektive dál do historie, která nám ukazuje zásadní dějinný předěl historie, kdy do území Luk a Polí, sem tam nějakých malých vápenek, vjela železnice, území, kde prim hrály přírodní fenomény, jako je Radotínský potok, který na té mapě krásně vidíme. A ta železnice, která sem vpadla vlastně od začátku v tomto velkorysém rozpoložení, kdy vlastně to byl kromě osobní dopravy, plnila funkci vlečky pro vápenky a cementárny, které už vidíme na dalším obrázku, kdy teda s počátkem příjezdu železnice se stává z Radotína velmi živé industriální centrum, kde na podél železnice vlastně vznikla samotná cementárna Vápenka. To vidíme na všech obrázkách. Tamhle vpravo je zajímavá veduta na Windischovu továrnu, o které za chvilku bude ještě taky řeč. Nicméně tato situace nebyla časem udržitelná. Jak asi uznáte za vhodné, čím dál víc se město kolem rozvíjelo a čím dál víc byla Vápenka trnem vlastně v komfortu a v obytnosti toho prostoru, takže musela vzít v 70. letech za své a čekat na svůj další vývoj, kterým bylo výstavba sídliště Berounka, což vidíme vlastně dobře na tom, zase na té situační mapce, kde se sídliště právě staví. A mimo jiné, tento objekt, kde dneska sídlí radnice, vlastně sloužil jako zařízení staveniště a vlastně dnes provizorium pro část
radnice. Radodín tady dostává novou dominantu v podobě výškových panelových objektů za objekty dominantními vlastně na břehu řeky Berounky, gymnázia a základní školy. A jak to centrum vypadá dnes, vidíme i tady, kdy vlastně objekty panelových domů a městské vybavenosti doplňuje jedno velké parkoviště, které je čím dál zaplněnější právě v těch místech, kde to centrum mělo být doplněno. Ty úvahy o dotvoření Radotínského centra samozřejmě nedali na sebe dlouho čekat a v momentě, kdy byly vyřešeny skutečně ty městskotechnické záležitosti infrastrukturní, se začalo velmi živě diskutovat o tom, jak by centrum Radotína, to nové centrum Radotína mělo být dotvořeno. A vznikla řada iniciativ z radnice, která vlastně uspořádala různé debaty, soutěže, studie na téma koncepčního uchopení té lokality a v rámci toho vzniklo několik názorů, několik studií na to, jak by to centrum mělo dopadnout, z nichž jedna, která je tady prezentována z ateliéru Podlibní sladký architekti, vlastně se stala před obrazem a základem pro studii zastavovacích podmínek, kterou tehdy zpracoval URM. A byla tato studie vydána vlastně jako oficiální územně plánovací podklad pro další vývoj lokality. Tahle studie se zase stala podkladem pro pro developerskou soutěž, kdy městská část v Radotíně začala hledat vlastně partnera pro rozvoj této lokality, protože bylo od začátku jasný, že na to nemá sama prostředky, ani prostředky městské, ale je nutné najít nějakého partnera, který by pomohl vlastně celou lokalitu dotvořit. Tak já jsem přeskočil jeden obrázek, který teď okomentuji. Přibližně někdy v této době vlastně v návaznosti na ty studie toho vlastního centra začala krystalizovat myšlenka a potřeba, kam umístit novou radnici. Ten příběh Radotínské radnice je zajímavý právě tím, že tam myšlenka měnila neustále svoji podobu, svoji zadání a svoji cestu a pozici vlastně v rámci toho území, takže první vlastně zadání a úvaha o tom, kde by nová radnice měla být, byla vlastně v areálu obecního domu Koruna, který vidíme tady, a v jeho nádvoří vznikla tehdy vyzvaná architektonická soutěž na podobu této radnice. Jejíž výsledky tady zhruba můžete vidět. Poté developerské soutěži, kdy byl vybrán partner, vlastně vzniká nějaký koncepční návrh na celé území, které bylo předmětem vlastně té soutěže a toho vztahu, což vidíme vlastně na té situaci levé, kdy to území vlastně bylo rozděleno do dvou částí. Jedna v tom vlastním centru mezi potokem Radotínským, železnicí a existující zástavou toho sídliště a druhá taková menší oddělená část přes ulici Na Betonce, obytný soubor Betonka nebo Na Betonce, který čítal nějakých 60-70 bytů. Co bylo takovou vadou na kráse v tuhle chvíli nebo v téhle době, bylo to, co tady asi tušíte uprostřed, a to je objekt Výtopny, jako výtopna pro to původní sídliště, které se tady mělo celé nacházet. A v podstatě od začátku bylo jasné, že ten objekt je takovou tou vadou na kráse a něčím, co by tam správně být nemělo, nicméně po hříchu něčím, co trůní skutečně v tom nejdůležitějším místě v tom území, v tom klíčovém bodě, v tom kloubu, kde by asi ta výtopna být neměla. Ta studie to řešila
jak mohla, stavěla se k tomu zády, integrovala to do té koncepce tak, aby to vadilo co nejmíň. Nicméně nikdy to nebylo úplně ono a jak uvidíte za chvilku dál, tak ten příběh končí poměrně šťastně, alespoň zatím. Myšlenka na to, kde by měla stát radnice, se dál vyvíjela a poté, co se došlo k názoru, že vlastně rekonstruovat poměrně náročný areál bývalého statku a obecního domu Koruna je dost komplikované a není to úplně ta nejvýhodnější poloha, tak se zvažovaly různé jiné varianty a možnosti, kde by radnice mohla být a jednou z nich ukazuje vlastně i tento slide, kdy se vlastně prověřovala možnost umístit radnice do existujícího objektu občanské vybavenosti vlastně na té hlavní obchodní třídě do jeho centrální části. Ukazuje to vlastně tady půdorys prvního patra a nějaké pracovní skici, kdy se teda ověřovala především z kapacitního hlediska, jestli ta radnice by byla schopná se do toho objektu vejít a ten objekt proto využít. My jsme takovéto ověřovací studie vlastně udělali 4, než ta myšlenka, kde ta radnice má stát a jak má vypadat, konečně dozrála. A zásadním zlomovým bodem vlastně na té cestě bylo to, že se vlastně ukázal prostor, kde stojí dnešní kotelna jako disponibilní pro účely tohoto záměru, kdy existující provozovatel a vlastník toho objektu vlastně přijal koncepci jiné technologie a vlastně dal najevo, že bude hledat jinou lokaci vlastně pro tu kotelnu nebo pro zdroj tepla pro velkou část Rodotína a tento objekt do budoucna uvolní k dispozici. Byla to určitá šťastná shoda okolností, která vlastně vnesla do celého projektu Rodotínského nového centra nový impuls a s úlevou také právě tu myšlenku a tu ideu, že nová radnice by měla stát právě zde, na tomto místě. My jsme měli v zadání vlastně i zkoumat nebo prozkoumat, do jaké míry by ta nová stavba mohla integrovat existující stavbu nebo alespoň konstrukci té kotelny, což jsme ověřovali vlastně ve dvou variantách, které by tu existující stavbu mohly do svého těla pojmout. Takže to byly tady ty dvě. Až další jiné faktory vlastně při vývoji toho projektu nového centra, z nichž ty zásadní byly především o tom, že se změnily podmínky pro měření intenzity hluku na fasádách budov exponovaných ke zdroji hluku, což byla především železnice. Zároveň záměr železnice vystavět protihluky na nové trati. A neposlední řadě to byla i ambice a vůle městské části vytvořit velkorysejší veřejný prostor, skutečně stělesněný něčím, čemu by se dalo říkat náměstí, protože to je věc, která v Radotíně dodnes stále chybí a zcela po právu si radotínští přejí, aby měli i oni své náměstí, které na této koncepci, která je dnes aktuální a platná, vlastně doplňuje obchodní třídu, která vzniká vlastně mezi existující občanskou vybaveností a budoucí novou zástavbou. A objekt nové radnice potom přirozeným způsobem doplňuje tento soubor do, řekněme, urbanisticky kvalitní figury, alespoň doufejme. Celý projekt byl následně náležitě důkladně prezentován a participován, jak se říká. Minulé léto nebo před létem proběhly komentované prohlídky přímo na místě v území prostřednictvím panelů a komentářů přímo z úst nejpovolenějších pánů starostů a místostarostů.
Bylo o to docela zájem a bylo to velmi zajímavé a poučné. Zapojili se i další osoby, jak vidíte, na speciálním výtisku Noviny Prahy 16, které projektu fandili a fandí, doufíme, dodnes. A teď k té samotné radnici, nebo k tomu poslednímu, poslední verzi. Tady vidíme vlastně podélný řez radnicí, náměstím a novým souborem staveb, který by měly vytvořit nové centrum. Asi není potřeba to nějak víc komentovat. Tady zleva vidíme situační výkres vlastně přízemí radnice v soutisku s parterem právě toho náměstí a obchodní třídy, která přichází od západu. Následně další patra. Ta hlavní myšlenka provozní a prostorová té radnice je o tom, že vlastně se to náměstí vlévá do toho objektu a vytváří vlastně třemi křídly takové vnitřní náměstí už pod střechou a veřejný prostor protéká zevnitř ven a naopak. Radnice v Radotíně je vlastně takovým solitérním objektem, který, jak jsem říkal, trůní uprostřed toho území jako významný solitérní bod, takový špalek. Takže vlastně žádná z jeho stran není zadní a všechny vysílají do svého okolí jasný vzkaz toho, že se jedná o významný objekt, důležitý pro občany, nicméně vstřícný, přátelský a tak trochu nese symbol toho, co to místo ve své minulosti zažilo a z čeho Radotín vlastně je dneska tím, čím je. Tak, to je asi za mě všechno a v případě dotazů se k tomu můžeme vrátit. Děkuji za pozornost. Výborně, já poprosím o krátký potlesk. Máme za sebou první půlku prezentací. Jsem rád, že tady zaznělo slovo špalek. Já mám rád, když architekti používají tyhle jasně popisná slova. Člověk si pak nepřipadá jako amatér, hnedka je mu všechno jasný. Špalek, klacek a hnedka víme, na co se koukat. Teďka se podíváme na tu druhou radnici, to je z Prahy 12. A vy si zatím můžete rozmýšlet otázky do diskuze, která potom po tomhle bloku prezentací přijde. A můžete se rozmyslet například, co vás na těch radnicích nebo na těch úřadech obtěžuje, když tam přicházíte, aby jsme se potom dozvěděli, jak se s tím architekti vypořádali a jestli třeba v té participaci, která tady byla zmíněna, což jsem rád, ty problémy zazněly, jestli si lidé na něco postěžovali nebo jestli se něčeho domohli. To by mě zajímalo osobně taky moc. Tak teďka k té druhé půlce já pošlu pozvu. Opět kolegyni, bude to Michaela Pospíšilová, která vás uvede trošku do toho území, ve kterém se radnice nachází a potom bude následovat další prezentace. Tak já poprosím tady mikrofon a prezentér, ať můžete ukazovat. Zas to bude nějakých 5 minut. Dobrý večer. Já jsem ráda, že vás tady můžu přivítat a předvést projekt, kterým je radnice městské části Praha 12. Městská část Praha 12 potřebuje novou radnici, jelikož vlastně odbory městské části jsou roztříštěné všude po městských částích a je třeba soustředit a centralizovat prostě radnici do jednoho místa. To nalezené území pro výstavbu této budovy není pro radnici nové, jelikož se v tomto území nachází. Radnice nová je umístěna a bude otevřena v ulici Generála Šišky a nachází se v podstatě v bloku mezi touto ulicí Generála Šišky a ulicí Písková. Vlastně takovou radostí a ctí nám je to, že toto území bude nově otevřeno a prostupné a vlastně se tím i využije parter té ulice Generála Šišky, která je pro Modřany velmi významná, jelikož propojuje více městských částí
a pokračuje dále vlastně na Libuš a Písnici. A v této ulici je tramvaj, která teď nově vlastně tento týden je vydané stavební povolení pro prodloužení této tramvajové linky do Písnice. Je to tramvaj Modrany Písnice. A vlastně nová radnice bude významnou budovou v tomto místě, ale je navržená tak, aby byla střídmá a hlavně funkční. A ještě důležité je, že vlastně je místo vybráno tak, že je to v podstatě, není to úplné centrum Modřan, je lehce okrajové, ale toto místo se velmi rozvíjí. A to jednak vlastně naproti, že se teďka ukončuje bytová výstavba u stromu a vlastně v oblasti té ulice Československého exilu teďka taky vyrostla vlastně nová bytová výstavba, takže to místo by mělo být jako velmi frekventované. A tímto bych ukončila moji část a můžeme pokračovat dál. Skvěle, já moc děkuju a poprosím pana místostarostu, aby nám pověděl něco o pohledu právě městské části, zase na 5 minut. Tak dobrý večer. Jsem rád, že vás můžu tady taky provést tím, jakým způsobem je připravená radnice na Praze 12. Musím říct, že zrovna dnešní den je pro nás důležitý, protože včera bylo vydáno stavební povolení na tuto radnici, takže jsme téměř ve finální fázi a březnu v dubnu by de facto mělo dojít k... Teď nevím, tady s tím. By mělo dojít k tomu, že... Pardon. Taková červená čárka tam je. Červená čárka je. By mělo dojít k tomu, že tady tyhle ty haly, které tady vidíte, tak půjdou k zemi, začne archeologický průzkum a vše je naplánováno tak, že příští rok na podzim by de facto jsme měli být nastěhováni do nové radnice, pokud to všechno proběhne tak, jak doufáme, že proběhne. Já za sebe musím říct, že jsme nebyli úplně u zrodu tohoto projektu, protože projekt připravovala předchozí politická reprezentace. My jsme hodně dlouho vlastně na ten projekt se připravovali. Radnice Prahy 12 se diskutuje minimálně nějakých 15 let. Bylo tam několik návrhů, kde by radnice měla být. V místě, které tady je nad tím parkovištěm, je Sofijské náměstí, které je jedno z těch center Prahy 12, kde je budova neúplně využitého prioru, což byla jedna možnost. Další možnost, tady je nově vznikající projekt, nebo už před dokončením u Dubu, kde také měla být radnice Prahy 12. A nakonec tedy ta minulá reprezentace se rozhodla umístit je v tomto místě. Pro mě osobně, já bych ji umístil spíše na Sofijské náměstí, nicméně v době, kdy my jsme to převzali po těchto volbách, tak v prosinci bylo do toho projektu investováno už 30 milionů korun a myslím si, že v rámci nějaké kontinuity si nedokážu představit, že v této fázi bychom to nějakým způsobem zastavili, mohli bychom dopadnout tak jako některé jiné Prahy a to si myslím, že by byla škoda. Praha 12 je specifická tím, že je hodně rozčleněná. Jsou to jenom Modřany, je to Kamník, Chlupice, Točná, Komořany, to znamená těch místních center je tam více a zároveň ten úřad, tak jako v Radotíně je to, nebo na Praze 16, jsou to 4 úřady, tak u nás je to 7 úřadů, z toho některé jsou na Kamníku, některé v Modřanech, není to tedy úplně jednoduché a samozřejmě ta ekonomika toho provozu, a to nemluví o tom, že některé ty objekty jsou skutečně v havarijním stavu a pokud bychom do nich okamžitě neinvestovali, tak si myslím, že už jsou neudržitelné, tak myslím si, že ve finále je určitě dobře, že ten projekt té nové radnice vznikne. Ta radnice vznikla vlastně metodou design and build, to znamená a soutěžním dialogem, to znamená, že tak, jak to bylo vybráno, tak byl vybrán jak projektant, architekt, tak zároveň ta stavební firma od začátku až do konce.
který zařídí veškerá povolení a dokončí celý ten projekt. To znamená, že jsme nesoutěžili ty jednotlivé fáze, což si myslím, že na tom projektu je také hodně zajímavé a důležité. Praha 12 má 56 000 obyvatel, zároveň v rámci přenesené pravomoci děláme agendu i pro Prahu Libuš, což je dalších 10 000 obyvatel, takže ta oblast není samozřejmě malá a zároveň na té radnici se počítá i s určitou rezervou, protože bohužel je to tak, že nikdy nevíme, jaká další agenda nám ještě může přibýt, co dalšího budeme potřebovat. Takže máme tam i určitou rezervu 800 metrů čtverečních, což jsou plochy, které nyní budeme nabízet firmám k pronájmu. Z toho pohledu je to důležité pro nás i to, že máme možnost v případě, že budeme potřebovat se rozšířit a zároveň nám to bude generovat i určité příjmy. A to je nejenom ta kancelářská plocha, ale zároveň je tam i plocha komerční, 150 metrů, je tam restaurace, je tam bistro, takže věříme, že tyto pronájmy nám do určité míry zaplatí ty budoucí náklady té radnice, což opět pro nás je důležité, protože dneska platíme 7 míst, ty budovy skutečně nejsou úsporné a z toho nákladového hlediska je to jednoznačně výhodnější. Asi v rámci projektu to už ukáže potom paní architektka, takže já myslím, že to podstatné jsem řekl a v rámci diskuze potom rád odpovím další otázky. Děkuju. Výborně, děkuju. Teďka tady přivítám paní Mastíkovou architektku, ale ona má zvláštní prezentaci, která začíná nějakým trailerem, takže ona se vlastně uvede sama. Dobré ráno, mladá paní. Jo, cukr, no, ani nevím, odkud tenhle je, asi z Číny. To já brával vždycky modřanský, na zavařování, víte? A koskovej, no, ten měli nejlepší, modřanský bryč. No, počkejte, ale na co toho koskovýho potřebujete tolik? Nechte se překvapit. Pozor, ať vám to nespadne. Takže dobrý večer. Já se jmenuji Jana Mastíková a za Loxy bych vám tady dneska ráda představila novou radnici pro Prahu 12. Povím vám o ní takový příběh a doufám, že na konci pochopíte, jakou roli v tom našem příběhu hrál kostkovej cukr. Na začátek tady mám pro vás pár faktů, ale on už to vlastně řekl pan Šula i paní Pospíšilová. Takže radnice, teda Praha 12, jsou tady ty části plus nějaká přenesená působnost. Takhle vypadá katastr Prahy 12 v podstatě. A ten počet obyvatel byl k 1.1.2018 přesně tohle číslo. Jestli je tady někdo třeba z Kladna nebo z Mostu, tak je to zhruba stejně obyvatel pro představu. A tady o těch 66 tisíc obyvatel se na Praze 12 stará 220 úředníků a 35 zastupitelů. A jak to dneska na Praze 12 vypadá? Tady jsou takové nějaké klasické, jakoby řeknu, životní situace, které asi každý z nás velice dobře zná. Když si k těm situacím přiřadíte jednotlivé odbory, kde se tyto situace dají vyřešit a najdete si jejich adresy, tak zjistíte, že Praha 12 má celkem 7 budov. To znamená, že kdybyste v jeden den chtěli uzavřít sňatek, nahlásit psa a ještě třeba postavit barák, tak se docela naběháte. A stejně si to myslí právě i zastupitelé Prahy 12. A přišli tady s tou myšlenkou nové radnice. Já tomu pracovně říkám jedna adresa místo 7. A to je vlastně přesně ono. Takhle vypadá
ta jedna adresa. Takhle vypadá ta nová budova radnice Prahy 12. A já vám teď trošku ukážu, proč ten cukr. Modřany byly historicky známé jakoby svým cukrovarem. Ten cukr se tam vařil velice dlouho, dokonce Praha 12 má cukr i ve znaku. Má tam homoly, teda nemá tam kostky. No a my, když jsme jako architekti k tomu zadání nové radnice nějakým způsobem se dostali, tak my jsme si s těma kostičkama začali hrát. Různě jsme je skládali, přeskupovali a nakonec jsme došli k tomuhle. Ke třem kostkám cukru. A tyhle tři kostky cukru je vlastně náš návrh. A ta radnice, podle nás, to nemá být jenom poskládané kanceláře k sobě, jo, kam vy vlastně jako přijdete, rychle tam něco vyřídíte a běžíte domů. My jsme se snažili naplnit to i něčím pro lidi, protože radnice je tady hlavně pro lidi. A začali jsme přidávat. Přidali jsme multifunkční sál, což je takové místo, kde můžou být samozřejmě zasedání zastupitelstva, ale může tam být ples, může tam být koncert, může tam být nějaké divadlo nebo třeba výstava dýní jako svazu zahrádkářů. Možný je vlastně úplně všechno. Na ten sál potom navazuje restaurace. To proto, aby když tam budou ty taneční nebo ty plesy, tak aby si lidi mohli odskočit o přestávce. Tak kromě toho, že ta restaurace bude vařit pro zaměstnance úřadu, tak ona umí uvařit celkem 650 jídel, nebo na to je projektovaná. Čili je tam uvažováno i s tím, že vlastně úředníků je tak 220, čili ta zbylá jídla se můžou dovážet třeba seniorům nebo do mateřských školek. I na to jsme pamatovali. Nad blokem sálu a restaurace jsou potom ty pronajímatelné kanceláře. Je jich tam zhruba 800 metrů čtverečních. Můžou to být takové ty, já nevím, právník, notář, můžou tam být nějaké spolky, dobročinné spolky. A pak máme ještě světle modrý blok a to jsou komerční jednotky. To jsou vlastně takové pronajímatelné obchůdky. To znamená, vy když půjdete na radnici, tak si tam můžete skočit do lékárny, může tam být papírnictví nebo kopicentrum. A tyhle prostory my vlastně přiřazujeme ke vstupní hale. Ta vstupní hala, to je takové naše jádro toho domu. To je to, kde by se to všechno mělo odehrávat. Když jdete do radnice, možná je fajn si někde dát kafe, v klidu se posadit, vyplnit si ten formulář. Bude tam i dětský koutek, budou tam počítače s internetem, bankomat. Ta vstupní hala je v našem případě vlastně taková dvorana. Něco, co ty lidi obejme a vlastně zpříjemní jim tu návštěvu toho úřadu. A z té vstupní haly potom se výtahem dostaneme až do 5. patra, té první bílé cukrové kostky. A v ní najdete obřadní síň. A zase, to není místo jenom na svatbu. Tam může být výstava, nějaká vernisáž, může tam být menší koncert. A jelikož je to ještě spojené s terasou, tak se to vlastně všechno může odehrávat venku za hezkého počasí. No a kromě prostoru uvnitř vytváříme i prostory venku. Vytváříme vlastně před radnicí takové malinké náměstí a to je krásné místo na konání třeba vánočních trhů nebo tam může stát vánoční stromek. A takhle to vypadá. Takhle vypadá nová radnice pro Prahu 12. A já bych vás teďka chtěla pozvat, abychom se tou radnicí prošli. Máme pro vás připravenou takovou virtuální procházku, protože
celou radnici projektujeme v BIMu ve 3D, tak my vlastně každou chvíli víme, co jsme kde vymysleli, můžeme si to ověřit a díky tomu se můžeme i takhle spolu tou radnicí projít a kolem ní. Právě ta naše vstupní hala. Tady vidíte řez s multifunkčním sálem. Právě ta terasa v tom posledním patře. Takže to byla taková naše sladká tečka za tím mým povídáním. A děkuju vám za pozornost. Přeju vám příjemný zbytek večera a pokud byste měli nějaké dotazy, tak samozřejmě v rámci diskuze je velice ráda zodpovím. Děkuju. Výborně. Já taky pomyslně tleskám, bylo to moc hezké video, ještě koukám, pokračuje Loxia za mnou, tak já se takhle vejdu mezi ty ruce. Teďka bude krátká pauza, my sem nastěhujeme židličky a pozvu vás k té diskuzi, která bude následovat, kde budete moct položit pár dotazů. Tak, já děkuju, děkuju teda i za prezentace předchozí a za těch pár slov, která padla. Já myslím, že jsme si udělali docela hezký obrázek. Přemýšlím, do které té městské části bych se teďka chtěl nastěhovat dřív. A popravdě, když to vezmu od konce, tak ten druhý projekt mi přišel dost ambiciózní, takže na něj se zeptám jako první. A z toho důvodu, že jste možná viděli, že má ambici vyřešit všechny vaše problémy v jednom dni. Já vlastně, když tak jsem na to koukal, tak tam byly všechny instituce, které jsem potřeboval za poslední rok, včetně obřadní síně. A dokonce tam bylo i místo na večírek, takže se nejdřív zeptám, jestli opravdu ty ambice jsou takové. Je to opravdu snaha na jednom místě získat všechno, těch 7 adres dát na jednu, nebo zatím ty plány nejsou tak striktní a nevíte ještě, co všechno by se tam mohlo udát? Tak vzhledem k tomu, že ten projekt opravdu včera získal stavební povolení, které teda ještě nenabylo právní moci, tak počítáme s tím, že ho budeme realizovat podle toho, jak je skutečně navržen. My tu obřadní síň máme ve vedlejší budově, kde je současný úřad, tam je obřadní síň, a nepočítáme s tím, že by nadále pokračovalo, a navíc si myslíme, že už není tak úplně reprezentativní a věříme, že to nové umístění v té nové hezké radnici, že dává smysl. Mě tam zaujal i ten parter, který tam je.
to je možná otázka na paní architektku. Já jsem si všiml, že hodně těch úřadů vůbec v těch starých domech na té vnitřní Praze trpí tím, že je to většinou úřad schovaný za velkými těžkými dveřmi. Tady je ta snaha to trošku otevřít. A pracovali jste tam s tímhle, s tím faktem? Měli jste třeba nějaký názor od okolí, třeba jak tady byla zmiňovaná ta participace, jestli jste se snažili zjistit, jaká je poptávka v tom místě a po čem? Jasně, rozumím dotazu. My jsme, jak jsem to tam ukazovala, je tam spoustu prostorů, jak před radnicí, tak přímo v té samotné vstupní hale, které si myslíme, že, já nechci říct, že na Praze 12 chybí. Oni tam jsou všude, ale já myslím, že dneska je pohodlnější, když jdete na ten úřad, tak vyřídit si ty věci jako najednou a jako za jeden den, nikomu se nechce prostě jezdit z Kamíku do Modřan a zpátky kvůli jednomu razítku nebo výpisu z checkpointu a takhle. Takže v tomhle si myslím, že určitě jako to uvítá každý, nebo troufám si říct. A ten samotný, vlastně to, co vzniká třeba před tou radnicí, jak jsem říkala, ona ta radnice tak jako svádí k tomu, aby se tam prostě lidi jakoby u ní zdržovali a nějak tam ten čas trávili, takže my tam jako proto i nějaký to nástupní schodiště do té radnice, my to nechceme dělat jako monumentální schody prostě do instituce. My naopak ty schody děláme jako, aby se vlastně na ně dalo sednout, jsou to takový ty pobytový schody, kde může být nějaké představení před tou radnicí, nebo ty trhy, někdo tam může hrát, nebo děti tam můžou zpívat, můžou tam mít nějaký vánoční večírek a lidi se na to můžou dívat, můžou tam sedět a užívat si to. Takhle si myslíme, že to je to, co jakoby přitáhne ten život do toho města. Výborně. My tady máme taky mikrofony, které putují u kolegů, takže pokud máte někdo teďka dotaz a chtěl byste se zeptat řečníků, tak já vás poprosím, ať zvednete ruku a kolegové vám když tak podej mikrofon. Je tady někdo, kdo má dotaz? Nikoho nic nenapadlo. Tady máme dotaz vepředu. Já se pomlouvám, vždycky nahráváme ty věci na YouTube, takže máme mikrofony, aby nás bylo lépe slyšet. Já se chci paní architektky jenom zeptat. Ta radnice se dívá směrem do Starých Modřan. Zeptám, jestli byl záměr, protože drtivá většina obyvatel Prahy i 12 vlastně pochází ze sídlišť a my vždycky jaksi od těch Starých Modřaňáků, který trpí vždycky tím, že najednou jsme se tam nastěhovali do těch polí a luk, který byly nad Starýma Modřanama, tak jenom tak ze zvědavosti, jestli to fakt byl záměr, aby se ta radnice dívala směrem do Starých Modřan nebo směrem na ty sídliště, kde teda bydlí nás většina a já taky. To je jenom takový spíš legrační dotaz. Pak faktum je, že tam jako je fajn, že tam je hodně takový volný prostor k nějaký nabídce. Je teď jenom otázka, ale to už spíš bude jako problém za radnicí nebo za radníma, aby tam dostali takové ty služby nebo něco, kam ty lidi přijdou. Zaslech jsem, a to je taky částečně na pana místo starostu Šulu, že se posune zastávka tramvají, protože ono je to teda na kraji toho centra, to jste, myslím, sama říkala. Souhlasím, že je to docela možná dobrý místo, protože můj teda názor je, že až tak na tu radnici, jaký tisíce lidí za den nechodějí. Jo, oni chodí tam na ten odbor, kde se vydávají občanky, až to nám parlament soustavně mění nějaké jejich formáty, takže to jsme tam často a na ty jiné odbory už to tak teda není. Ale mohlo by to být skutečně zajímavé místo pro takový ty lidový setkání, protože to místo bude moc hezky udělané. Ono se to bude podle mě trošku tlouct tam s tím Sofijským náměstím, kde taky jsou takové snahy to tam nějak oživit a moc se to tam nedaří, ale tam je výhoda, že tam je pošta a poliklinika kousek, takže tam ty lidi skutečně se chumelej, ale to tady si myslím až tak nebude, ale na druhou stranu moc se mi líbí třeba tam ten prostor, teda pro mě jako zastupitele na to sezení, když máme zastupitelstva, ale pokud by to bylo multifunkční, tak to by bylo výborně, protože upřímně řečeno, on velký sál, na té Praze 12 není, jo? To sálky, kulturní sejska jsou, ale bez toho. Takže tam ten můj legrační dotaz na začátku a pak, jestli okomentujete některé ty mý
některý to mý povídání. Děkuju. Dobře, děkuju za otázku. Já začnu tím, proč je ta radnice orientovaná tam, kam je orientovaná. Já bych mohla říct, že se dívá na cukrovar, ale to by bylo takový prvoplánový. Jo, takže my jsme ji orientovali tak, že vlastně ta ulice Generála Šišky, to je takový příjezd do těch Modřan. Když jedu tramvají do Modřan nebo jakoby přijíždím, tak jedu kolem. A my jsme si říkali, že ta budova by se k tomu takhle jakoby měla jakoby dívat, jo, k těm přijíždějícím lidem. Samozřejmě můžeme říct, že někdo přijede z druhé strany, tak ona i ta radnice má vlastně ty vstupy dva. Jo. Ten druhý vstup je do toho velkého sálu, takže stejně jako to tady říkali kolegové na 16, on ten dům jako nemá jako úplně jako přední část, zadní část, nějakou boční fasádu nebo tak. No a já bych řekla, že jestli vám to takhle stačí, no, přemýšlím. Jo, děkuju. Výborně. A potom tam byly ty druhý momenty, vlastně to bylo přesně ono, jakoby nabídnout tam co nejvíc těch aktivit, protože když už se investují ty prostředky do nového domu, tak ať jako slouží co nejvíce těm funkcím. A my si zároveň myslíme, že jak ta radnice přivede ty lidi, takže on to bude takový vlastně jako nový začátek tady té lokality, která je taková jakoby trošku odstrčená, já nevím, tady paní Pospíšilová říkala okrajová, takže by tohle vlastně mohl být takový ten první světlej bod, který to tam jako pozvedne, to místo. Děkuju za otázku. Co se týká té tramvaje, tak přiznám se, že zatím jsme to tady žádným způsobem neřešili. Je pravda, že tam jsou samozřejmě dvě tramvajové zastávky, posunutím jedné, a pak ta druhá bude hodně blízko, je to asi na nějakou širší diskuzi, případně s Ropidem. Samozřejmě hlavně pro starší lidi si myslím, že by bylo hodnější, aby ta zastávka byla blíž, nicméně zatím tuhle tu chvíli jsme to neřešili. A co se týká té koncepce Sofijské náměstí, samozřejmě z mého pohledu by ta radnice byla logičtější na Sofijském náměstí, to už jsem řekl, i z toho důvodu, že tam je ta vybavenost, komerce, kterou samozřejmě, kdybychom tam přivedli radnici, tak tu komerci to pozvedne. Navíc v nějaké další fázi je tam počítáno se stanicí metra, ale to je samozřejmě hudba budoucnosti. Takže nicméně radnice je postavená tam, kde je, a myslím si, že teď už bychom se měli držet, že bude na tomto místě, a samozřejmě budeme se snažit tam přitáhnout služby, které ty občané využijí, a které je i dobré mít jakoby na stejném místě, jako je ta radnice. Jak už bylo řečeno, advokáti, notáři a tyhle ty další služby. Nicméně ta plocha je docela velká, takže se dokážeme představit i, že to pronajmeme vložně nějakým společnostem. Výhoda naše v tuhletu chvíli si myslím, že je, že těch komerčních ploch opravdu kvalitních, administrativních, na té Praze 12 moc není, protože všichni víme, že když někde se naplánuje nějaká komerční plocha jako administrativní budova, tak zatím to funguje tak, že se změní na bydlení, a pokud jsme řešili například s panem senátorem dnešním Pavlem Fischerem, kde by se mohl umístit kancelář, tak vlastně téměř nebylo kde. Protože buď to nebylo dostatečně reprezentativní, nebo to byl nějaký developerský projekt, kde pan Fischer nechtěl s tím být žádným způsobem spojený, takže hledal prostě jiným způsobem. A věřím, že právě tím, že to bude spojené s tou radnicí, takže pro ty firmy by to mohlo být zajímavé. Děkuju. Já se zeptám teda teďka na Radotín. Od pana Dietricha tam zaznělo něco o tom pomyslném centru, o tom, jak lidé a vůbec město můžou vnímat to centrum Radotína, kde se může nacházet. Já osobně v Radotíně vlastně tu ulici, která je průběžná s tou železnicí, jako centrum vnímám. Ta železnice, to je druhá otázka, jak se s tím dá popasovat a jakou roli tam hraje, ale zajímá mě, jestli při té participaci a například se k tomu lidé podobně vyjadřovali, že to chápali jako místo vhodné, nebo jestli tam byl nějaký jako opačný názor, a potom jestli teda architekti přistupovali k tomu místu tak, aby mělo zase přístupný parter, aby se stávalo nějakým průchozím místem a ten prostor spíš spojovalo, než aby vznikala budova, která je neprostupná jako většina úřadů. Mám přednost. Já děkuji.
Jak tady bylo řečeno, ta filozofie umístění radnice měla nějaký historický vývoj. Vývoj byl poměrně dlouhý. Při těch jednotlivých fázích, kdy jsme docházeli, protože už já jsem byl u některých fází, protože se domnívám, že i to, že jsme v současné podobě nebo v té fázi vlastní realizace nebo budoucí realizace centra, dneska už v projekční přípravě, tak je i díky tomu, že je relativně konsolidované a stabilizované vedení městské části. Takže ta názorová linie tam je jasná, což si myslím, že při takových projektech je velice důležité, protože všichni asi víme, že to jsou kroky někdy více jak desetileté. A v našem případě opravdu mohu říct, že to je 20 let, kdy se začaly scelovat vůbec pozemky v tom centru. V rámci toho umístění, jak tady říkal při prezentaci pan architekt Fischer, tak my jsme opravdu nepodcenili nějakou komunikaci s veřejností. Udělali jsme dvě panelové diskuze, na nich jsme viděli veliký zájem veřejnosti o tento projekt, takže bylo asi logické, že jsme pokračovali dál víceméně s komunikací s občany, už z důvodu, že jsme viděli opravdu enormní zájem a pak i časté dotazy, takže proběhly komentované prohlídky v reálných místech s panely, na kterých byly vizualizace prakticky té budoucí podoby, což opět se ukázalo, že bylo velice, velice šťastné. A v rámci toho jsme dostávali zpětnou vazbu, kdy právě jsme říkali o těch variantách historických, kde radnice by měla být a opět tady byly zmíněny. Při té první jsme zjistili, že byla relativně problematická dopravní dostupnost. U druhé, kdy jsme se snažili využít tu současnou zástavbu toho bývalého obchodního centra Berounka, kdy jsme začali jednat s majitelem objektu, že bychom ho buď od něj odkoupili, anebo jsme využili část toho objektu, tak opět narážela na určité problémy, prostě především majetkoprávního charakteru. Takže musím říct, že lidé tohle toho chápali a víceméně kvitovali už z hlediska toho, že opravdu není to typické centrum, které by ta městská část měla. Centrum takové, kde nebude nějaký, bych řekl, animovaný život, ale který bude opravdu takovým tím přirozeným prostě děním v té městské části. Byla tam nějaká zajímavá perlička z té participace, nějaký absurdní požadavek? No, můžu vám říct, to je možná, nebo respektive pro mě to teda bylo zajímavé, takové dvě věci. První věc je, že budete se divit, že drtivá část těch dotazů nesměřovala ani, bych řekl, k nějaké výškovosti budov, ale na řešení dopravy, především dopravy v klidu. Musím říct, že to bylo téma, které rezonovalo nejvíc. Parkování. Takže prostě parkování, jako kapacita a tak dále. A druhá věc, která teda byla pro mě ještě více zajímavá, která mě, musím říct, příjemně překvapila, že jsme očekávali tím, že před nedávnem byly volby do zastupitelstev městské části, tak jsem byl zvědavý, jak uspějeme v této lokalitě, v tomto volebním okrsku, protože tam si uvědomujeme, že ta budoucí zástavba jí třeba každý úplně nemusí právě z hlediska té budoucí dopravní zátěže, které ale my věnujeme opravdu velkou pozornost, protože máme několik dopravních studií, především z hlediska řešení dopravy v klidu, tak i na základě, bych řekl, těch častých dotazů, tak jsem byl ve velkém očekávání, jak třeba tady v té lokalitě dopadneme. A jenom bych chtěl tady takový vzkaz, že všem, kteří připravují takové projekty, ať se nebojí komunikovat s lidmi, protože paradoxně my jsme v této lokalitě dosáhli nejlepšího volebního výsledku. To je dobrá výzva, nebát se komunikovat s lidmi, my participaci na IPRu řešíme taky, takže jezdíme za městskými částmi, školíme je a zase taky trošku varujeme, aby se do toho ne každý vrhal po hlavě, protože někdy to může dopadnout i špatně. A právě třeba ohledně kamíku, vlastně tady přímo v kempu, se při minulé výstavě setkali architekti, developeři s obyvateli a protože to nebylo moderováno, tak to bylo docela rušné a zajímavé. Takže málem došlo i k nějakému fackování. Takže
participace je skvělá věc, ale všeho s mírou je potřeba k tomu přistupovat zodpovědně. Já jsem rád, že tady se to povedlo. Já ještě poprosím pana architekta na ten parter a na tu prostupnost toho místa, jestli by mohl odpovědět. Co se týče prostupnosti místa, pardon, tak je to věc, která mě na tomhle území fascinuje od samého začátku, kdy jsme vlastně do té úlohy vstoupili a přišli. To místo je ve velmi neutěšeném stavu. Je to provizorium, je to nedodělaný, je to plný hluku, plný smradu, řekněme, plný občas odpadků a zvláštních individuí. Ale co je na něm zajímavé, že tam neustále jsou lidi. To je neustále živý místo, v kteroukoliv denní, noční, roční dobu, tam vždycky vidíte, že je živo. Jo? Čili to je pro mě jasná známka toho, že to místo je přirozeně centrem té oblasti nebo té městské části a že jdeme, ať se tam stane cokoliv a bude to vypadat jakkoliv, když to řeknu trochu přehnaně, tak bude dobře, bude zlepšení toho místa a najde si svýho obyvatele, uživatele. My jsme tím, jak jsme na tom projektu pracovali zpočátku nejdřív vlastně s developerem, protože on byl náš investor a zadavatel naší práce, až později jsme tak trošku jako slepý gouslim přišli k té radnici a začali řešit i téma radnice a až se to nakonec takhle zajímavě skloubilo, tak vlastně jsme nabývali čím dál větší jistotu, že ta radnice, ten úřad a ten vlastně symbol toho města má být právě v tom místě té kotelny, což se nakonec skoro nějakou šťastnou souhrou okolností nebo jinou souhrou okolností prostě stalo a ta radnice prostě bude tam, kde asi má v tom Radotíně být. Já potvrzuji, že to místo mi taky vždycky přišlo živé, takže tam skutečně ten pohyb lidí je normální, přirozený a vypadá to opravdu jako centrum. A my jsme zmínili to parkování, já se omlouvám, jestli jsem byl nepozorný, ale to je otázka na architekty, jak teda oba projekty řeší to parkování. Je tam parkování pod zemí nebo je jenom kolem, případně jak je to s kapacitou a z čeho jste vycházeli? Jo, tak já budu velice možná suchej, strohej, máme nějaký předpisy, nějaký PSPčka, nějaký zákony, takže máme nějakou kapacitu vlastně toho území předpokládanou, projektovanou, na kterou má být určitý počet míst, které jsme schopni vlastně splnit a ubytovat. Je tam radnice, která bude vyžadovat poměrně dost velkou kapacitu tím, jak se vlastně združí všechny úřady nebo všechny části toho úřadu do jednoho, tak nepochybně tam bude potřeba zajít občas i autem. Byť, jak tady bylo zmíněno v úvodu, Radotín je tím šťastným městem krátkých vzdáleností, takže na tu radnici, která je opravdu veprostřed toho města, v tom těžišti, si každý umí i dojít. A na toho pěšáka je to i mířený. Motivujeme vlastně formou a úpravou toho území pěšáka k tomu, aby si tam opravdu došel po svých, pokud možná nechal to auto doma, protože tam s tím jenom překáží. A snažili jsme se udělat ten vlastní parter vlastně mezi radnicí a tím novým souborem natolik příjemný a obyvatelný, aby ten člověk, který jde do té radnice, zažil pokud možno i něco jiného, nečekaného, prostě aby to byl příjemný prostor k pobytu. A v tom druhém projektu tam musíte být připraveni na svatební obřad, na celý průvod. Zaparkujou tam i s úředníkama? Ano, zaparkujou tam. Já to trošku rozvedu. Teda, my parkujeme ty auta vlastně na třech místech. Parkujeme auta před tím hlavním vchodem, tam parkujeme auta lidí, kteří do té radnice vlastně si jdou něco vyřídit. Ona ta Praha 12 není tak kompaktní jako třeba Praha 16 nebo jako Radotín. To znamená, že ty vzdálenosti jsou tam skutečně veliký a těch 66 tisíc lidí asi nepřinutíme, aby jako by přijelo tou tramvají. Takže myslíme tam na nějakou možnost zaparkovat na 2-3 hodinky a vyřídit si, co potřebuju, třeba si oběhat ještě něco na Sofijském náměstí a potom pokračovat dál. Potom tím, že tam bude část nějakých jakoby těch pronajímatelných kanceláří, tak
i tam budou chodit nějaké návštěvy, takže i tyhle návštěvy, i ty vlastně pronájemci by měli někde zaparkovat. Tak ti už neparkují teda před tím hlavním vchodem, ty parkují jakoby za domem, když to tak jako nazvu, na terénu. A pak určitý počet parkovacích stání dáváme i pod dům, do suterénu. Tam samozřejmě jakoby úředníci městské části tak nějak jako, jakoby tam se počítá, že ti do té práce tou městskou hromadnou dopravou přijet mohou, ale sama městská část má spoustu i svých, jakoby, když to řeknu, služebních aut, jako různě pro ty sociální služby a tak, a i ty je potřeba někam dát. Takže parkování si myslím, že tam máme vyřešené, že tam těch stání bude, doufejme, dostatek. Děkuju. Nějaký dotaz z publika? Chtěl by se někdo na něco zeptat? Támhle, skvěle. Už se k vám blíží mikrofon. Já bych se rád zeptal, jestli se nepočítá s parkováním třeba i místo bývalé budovy radnice, v případě, že by se bourala. Jo, nebo druhá otázka, co chystáte vlastně s tím stávajícím objektem? Jo. Tak co se týká budovy stávající radnice, tak parkování tam určitě neplánujeme, protože z našeho pohledu to parkování, které máme navrženo u té nové radnice, je dostačující. Dokonce vlastně tak, jak byl ten koncept původně koncipován, tak předcházející reprezentace politická zvažovala, že naopak by tam těch parkovacích míst mohlo být i méně, ale já jsem rád, že to dopadlo tak, že využijeme vlastně veškerou tu plochu, takže osobně se nebojím, že by tam byl problém, že by se nezaparkovalo. A co se týká té budovy současné radnice, tak to je jedna z věcí, kterou teď řešíme aktuálně, a nejedná se pouze o tuto budovu, ale samozřejmě i o těch dalších 6 budov, kde máme současné úřady, protože některé z nich samozřejmě budeme chtít využít. Máme tam prostor například v bývalé školce, zvažujeme, kam třeba umístíme správu bytových objektů a další věci. A některé budeme zvažovat vlastně i buď jejich dlouhodobý pronájem nebo prodej. Ale finální stanovisko ohledně té současné radnice zatím ještě nepadlo, vzhledem k tomu, že jsme tam nějaké 2-3 měsíce, tak teď právě na tom pracujeme, zpracováváme si to a během letošního roku bychom se určitě chtěli rozhodnout. Děkuju. Ještě nějaký dotaz z publika? Když tak, já jsem se vás ještě ptal, jestli tady ještě skvělé, tak tady poprosím předat mikrofon. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat ještě na Modřanskou radnici, respektive okolí. Plánuje se nějaká revitalizace nebo něco takového? Protože jsem osobně, a to jezdím denně okolo, že to je jakoby jedna z nejsmutnějších částí Modřany. Když tam člověk kouká z jedné strany protihluková stěna, z druhé strany různý haly, které se teda budou bourat, naddimenzovaná silnice, špatný přechody, špatná zastávka Čechova a čtvrť. Je tam toho hodně. Bude se tam něco měnit? Tak to bude asi otázka také na mě. Co se týká samozřejmě těch hal a toho parkování, jak je tam dneska pro ten autoservis, tak to samozřejmě všechno zmizí, protože tam bude ten parter před radnicí a radnice. Ono, když tady byla ukázána ta mapka umístění toho projektu, tak nebyla úplně přesná, protože to bylo částečně posunuté a my tu radnici plánujeme jakoby až posunutou, až víc dozadu. A tam v tom místě, kde v současné době je teplárna, tak to je samozřejmě taky velmi neutěšné. Máme tam developera, který zvažuje svůj projekt, je to v nějaké fázi návrhu, není nic rozhodnutého, určitě je to věc, kterou budeme taky řešit. Co se týká protihlukové stěny, tak tam už se připravoval nějaký projekt na opravu té protihlukové stěny. Přiznám se, nemám na starost dopravu, takže nevím teď, v jaké je to fázi, ale počítáme s tím, že ta protihluková stěna, že to je, která je vlastně ve vlastnictví, nebo kterou spravuje TSK, že by se měla opravovat, nevím, v jakým to mají jakoby horizontu. A tu zastávku, na to jsem odpovídal,
Zatím jsme jakoby nějaké řešení my nepřipravovali, nicméně určitě budeme zvažovat. Tam je otázka, jak jsem řekl, aby ty dvě zastávky nebyly zase daleko moc blízko u sebe, protože ta další, která je u toho Sofijského náměstí, si myslím, že je umístěná správně u té Modřanské rokle, aby se dalo dojít na poštu, k tomu prioru, poliklinika a tak dále, takže je to i nějaký vzdálenostek, jak si to představuje ROPID, ale je to věc, kterou si myslím, že určitě budeme diskutovat. Výborně. Ještě nějaký dotaz tady v první řadě? Já bych se chtěl zeptat v Radotíně, pro kolik počítáte úředníků, že ta budova bude koncipována, nebo jestli tam budou taky nějaké jiné ty multifunkční věci, které jsou v Modřanech. Já se omlouvám, nebyl jsem na začátku na tu prezentaci. Takže, jak si říkám, to vám naprosto můžu přesně říct. Takže tady padaly nějaká čísla z pohledu Modřan, že prakticky ten správní obvod pro Prahu 12 je asi 65 tisíc obyvatel. Samozřejmě ten správní obvod pro Prahu 16 je menší, to řádově asi 25 tisíc občanů. Na druhou stranu se jedná o dosti velké rozvojové území, takže se dá do budoucna očekávat, že dojde k navýšení počtu obyvatel v celém správním obvodě Prahy 16. Netýká se to tak úplně městské části Praha 16, Radotína teda konkrétně, protože tam mnoho rozvojových lokalit již není, víceméně můžeme o té největší právě hovořit, o té centrální části na náměstí Osvoboditelů, protože ty další jsou buď v záplavové lokalitě, jak tady padalo, my ležíme na soutoku Vltavy a Berunky, eventuálně jsme na hranici Českého krasu či na hranici dalších katastrů s Velkou Chuchlí a Lohkovem. Takže ten počet úředníků, který máme, protože my jsme optimalizovali chod radnice nebo respektive té státní správy, protože to asi není žádné tajemství, ten přenesený výkon státní správy je dlouhodobě od státu podfinancovaný, my jsme se k tomu museli nějak postavit, takže v současné chvíli máme nějakých asi 130 úředníků. I my v rámci radnice, jak tady padalo od pana kolegy z Prahy 12, tam počítáme s nějakou kapacitou navíc, protože když teďka se hovoří, že by měl být jednotný stavební úřad a tak dále, když asi zůstanou na místě, ale z hlediska nějakého výkonu budou podléhat jinam, ale počítáme spíš, že bude docházet k další decentralizaci té státní správy, takže i my tam máme vytvořené nějaké kapacity. Takže, jak jsem říkal, je to řádově na nějakých 120-130 plus nějaká kapacita. Jak jste říkal, o té polyfunkčnosti i my počítáme, ale já možná tady tiše závidím teda kolegům z Prahy 12. Náš projekt je asi trošku skromnější už z hlediska té velikosti a i asi investičních možností, protože jste tady registrovali, že ten projekt je řádově asi okolo 120-130 milionů. Nebudu zastírat to, že tím, jak nejsme ta velká městská část, tak na našich depozitech nemáme ukryty miliardy ani 100 miliony, ale možná nějaké desítky milionů a to ještě. Takže závidím trošku tu velkou spolkovou místnost, samozřejmě radniční restauraci a další věci. Já chápu, že z hlediska i pak nějakého provozu to může mít ten efekt, že se minimalizují ty náklady. My teda tím, že to je skromnější, tak tam budeme mít pouze městskou policii. Aspoň tam budete mít pořádek a zase máte ten lakros, tak to je skvělý. Přesně tak. A ještě úřad práce. Tak. Takže jsou tam ty funkce vlastně tři v tom objektu. Nicméně chtěl jsem zdůraznit to, že v Radotíně je trošku jiný, nebo poměrně dost jiný pozici vlastně než Modřany tady prezentované. Chápu, že v takovém území skoro jako nikoho je potřeba vytvořit nějaký iniciační bod, který vlastně do sebe natáhne jenom ne ty lidi, kteří si jdou vyřídit něco na úřad, ale i další, kteří chtějí vyřídit prostě jinou agendu, najíst se nebo něco zažít, čili je to takový iniciační bod. V Radotíně jsme naštěstí v takové pozici, že vlastně tu multifunkčnost můžeme najít v blízkém okolí, čili mimo tu budovu vlastního úřadu. Vzniká tam vlastně, nebo dotváří se ta obchodní ulice,
kde by měly vzniknout obchody vlastně i na druhé straně, nebo nějaká vybavenost, přijde tam hodně nových rezidentů, kteří budou vlastně zaplňovat, vyžadovat nový funkce, nový děje v tom území. Možná jsme mohli zmínit i to, že přes ulici se rozvíjí vlastně zajímavý projekt Bike Centra, kde vzniká jako velká prodejna volnočasová vlastně na sportovní vyžití, včetně nějaký gastronomie, takže to centrum v tom okolí samo jede vlastní dynamikou, vlastně velmi, velmi proměnlivou, která to území napájí jako celek. Takže v Radotíně si můžou dovolit být skromný a skutečně se soustředit vlastně na ten vlastní úřad té samosprávy, byť to neubírá nic požadavků na důstojnost, reprezentaci a vlastně vyjádření jakýho jednoznačního symbolu toho území, toho města. Výborně. Já poprosím ještě tady mikrofon jednou do publika. Dobrý večer, Petr Hnek, Praha 5. Já bych se chtěl zeptat k tomu Radotínu a té věc, která tady nepadla a mě poměrně zaujala, to je poslední patro té radnice, kde jsou takové kruhové pracovny. Já jsem teda rychle koukal do toho plánu v rámci té prezentace, že se tam že by tam mohlo být sídlo vedení radnice, teda, to jsem tak viděl, teda aspoň jsem viděl v tom nákresu, tak se chci zeptat, jestli jsem dobře viděl a jestli se neuvažuje třeba i nějaké třeba trošku prostory přístupné pro veřejnosti, protože mi ta střecha vždycky přijde jako strašně atraktivní. Podobně jako má ta dvanáctka tu obřadní síň na té střeše. Obřadní síň je populární. Tak děkuju, já si tu smetanu rád slíznu. Máte pravdu, je to patro vedení radnice, který je teda po hříchu nejvýš, ale nejvýš i proto, aby mělo nejlepší přehled v tom, o tom, co se v jeho okolí a ve městě děje. My jsme to poslední patro chtěli záměrně udělat trošku odlišný, už proto, teda, že tam má sídlit teda vlastní sídlo samosprávy, včetně odboru tajemníka, je to tak. A vlastně mělo být trošku odlišný vlastně od těch spodních pater, řekněme čistě úřednických, kde je to jenom o tom, že to je dvojtrakt vlastně na pavlači s chodbou a kanceláří nebo tou místností vlastně k fasádě kolem té dvorany. Snažili jsme se o to, aby přesto, že to poslední starostovský patro je trošku výjimečný, tak aby bylo součástí toho celku, aby bylo také situováno kolem té dvorany a byla tam jednoznačná ta sounáležitost vlastně s tím úřadem, ale zároveň, aby mělo svoji výjimečnost. A to jak dovnitř, tak navenek. Takže navenek se snažíme, jsme se snažili o takový výraz, aby ta střecha, to zakončení toho domu propůjčovalo tomu domu opravdu jedinečnost, aby to byl element, který se nenachází někde v okolí a někdo v tom může vidět třeba i odkaz na ty komíny těch cementáren, které tam v minulosti někdy byly a propůjčují tomu objektu určitý nádech bizarnosti, vlastně podobně, jako to bylo kdysi v minulosti s tím objektem cementárny. Takže jestli to takhle stačí. Tak já koukám na hodinky, pan starosta říkal, že bude muset běžet, takže jestli budete, tak já vás omluvím, můžete klidně utíkat a my vám moc děkujeme, že jste tady byl. A poprosím už tak pro pana starostu krátký potlesk, ať se ho užije. A já to ještě využiju. Taky děkuji, těšil mě. Já to využiju ještě ke krátké otázce na ty Modřany, protože my jsme tady při té minulé výstavě, jak jsem říkal, ta výstava se pravidelně opakuje a uvádí ty projekty. My jsme tady měli projekt právě toho cukrovaru, ten rozvoj cukrovaru, který teďka je brownfieldem, rozvojovým územím. Měli jsme tady na to taky zvláštní večer, protože spadá do té kategorie, která opravdu stojí za zmínku. Já se chci zeptat, jestli jste už museli počítat s tou kapacitou, která vlastně tam tím pádem bude potřeba větší, protože sem přistěhuje několik tisíc, možná několik
jaká je kapacita toho projektu teďka, s kolika lidmi počítá, jestli jste museli přistupovat jinak k dopravě, jestli jste museli přistupovat jinak právě ke kapacitě toho úřadu a co to pro vás znamenalo. Říkali jste, že ten úřad je k tomu trošku natočený, takže jak se na něj dívá a jak s ním kooperuje? Tak já si začnu v tomto případě. Samozřejmě, jakým způsobem s tím počítali naši předcházející kolegové, nedokážu přesně říct, to by mohl říct pan Marhol, který vlastně připravoval ten projekt. Nicméně jsem si jistý, že počítali s tím, že Praha 12 v tuhletu chvíli se výrazně rozvíjí. Těch developerských projektů, které se tam připravují, je skutečně hodně. Nejedná se jenom o tu část cukrovaru, ty zahrady cukrovarské, které už dneska z převážné většiny jsou zastavené. Zároveň další velký projekt se připravuje u cukrovaru v té části, kde jakoby u řeky vedle té Komařanské, další projekty a hodně projektů vznikají na Kamíku, kde by se mělo zvýšit počet obyvatel až o 1/3 okolo Vltavy, projekty Sekira Group, River Park a tak dále, takže tam v následujících letech opravdu dojde k nárůstu, troufnu si říct, 10 000 obyvatel dalších. Nicméně počítáme s tím, že ten úřad, pokud možně nebudou další nové agendy, tak jak je koncipován, že by na to měl být připravený, protože z našeho pohledu i to, že se nám podaří sestěhovat všechny ty jednotlivé odbory do jedné budovy, tak nám i ušetří zproduktivní tu radnici. Je možné, že některé věci, které dnes se dublují, jakože každý ten odbor má svůj pokladnu, což už nebude potřeba, takže nám i pomůže některé činnosti združit a snížit počet. Takže z mého pohledu rozhodně ta kapacita na ten počet obyvatel, který se připravuje, tak je dostačující. A jenom ještě se vrátím k dvěma věcem, které tady byly řečeny. Ten projekt byl připraven tak, aby právě ty komerční prostory, které tam jsou, aby z větší části zaplatili ten provoz té radnice, takže i proto je tam ta restaurace a ty komerční prostory. A druhá věc, samozřejmě, kterou jsme tady jaký zmínili, to je ta tramvajová zastávka. Tam je potřeba říct, že ta tramvajová zastávka by neměla sloužit jenom návštěvníkům radnice, ale i těm obyvatelům, kteří dneska tam jsou. A není to jenom ta Čechova čtvrť, ty nejbližší domečky okolo, ale právě na tu zastávku Čechovou čtvrť chodí pěšky ty lidi z toho cukrovaru, z těch cukrovarských zahrad a tak dále, protože je to pro ní nejbližší zastávka. Když to posuneme dál, tak to posuneme několika opravdu stovkám lidí. Tam se sice připravuje projekt tramvaje až do Komořan, nicméně ten zatím je ve fázi nějaké úvahy, není to ještě tak daleko, takže všechny tyhle ty věci samozřejmě je potřeba zvažovat dohromady. Já mám poslední dotaz na architekty. Na každého dva. Oba ty projekty jsou u, dejme tomu, dopravní tepny. Jednou tam vede železnice, jednou tam vede docela kapacitní silnice. Takže bych se rád zeptal, jak tyhle dvě tepny ovlivňují každý ten projekt. A potom by mě zajímalo, jak jsou řešené přepážky. Protože každý úřad je má jinak. Málo kdy se tam lidé dokáží na první pohled orientovat. Takže tady na ten detail bych se rád zeptal, co tam lidi čeká, když do úřadu přijdou. Já tím, že držím mikrofon, tak začnu. Máte pravdu, my jsme nebo Modřanská radnice nová je u velice frekventované ulice s tou tramvají, čili když to vezmu jako čistě technicky, tak samozřejmě nějakým způsobem jsme na to museli reagovat z hlediska, řeknu, hluku a vibrací a takovýchhle věcí. Ale my se na to díváme tak, že vlastně jakoby ona ta tramvaj a oni ty auta, ono to přináší prostě ty lidi a přináší to ten život, takže pro tu radnici je to vlastně dobře. Jakoby je v tom živém, v tom ruchu, v tom centru dění a to je podle mého názoru správně. A co se přepážek týče, tak máte pravdu, že on ten každý úřad vždycky jako je takovej labirint a takový bludiště. Tak my tím, že máme vlastně ty tři kostky cukru, tak já jsem tam nezařadila žádný půdorys nebo tak, ale ono je to relativně snadno čitelný, nebo já to troufám jakoby tvrdit, kdy ty tři kostky cukru jsou spojený jednou jakoby přímou chodbou a vždycky jako vy se dokážete zorientovat, že jste v ní, protože my plánujeme
ji udělat tak trošku jako barevně jinou a trošku jako, aby to vždycky toho člověka upozornilo. Je tam jasná jakoby ta komunikace těma výtahama, ten výtah vás vždycky někde, jakoby, někde vystoupíte a já si myslím, že v tomhle tom je ten koncept těch tří kostek vlastně taky jako velice výhodný. Dobře, pan architekt. Tak železnice nám vlastně pomáhá, protože ona do toho místa přivádí život. Nádraží nebo zastávka na trati Praha-Beroun v Radotíně je asi 5 minut dostupný vzdálenosti vlastně od toho budoucího centra. Ta situace se ještě zlepší v tom, že po revitalizaci tratě a uzavření toho přejezdu úrovňového vlastně v tom místě dostane podchod, který propojí to území přímo z perony kolejiště, takže z toho vlaku skutečně budou proudit noví lidé do toho centra. Těmi novými myslím třeba i ty, kteří tam už bydlejí, ale vlastně využívají auta. To jim teď bude umožněno, že znova zvládnou vlastně svoji agendu nebo svůj pohyb po městě opět pěšky. Takže věřím tomu, že ta úprava železnice přitáhne nové lidi vlastně do toho centra, které leží na té přirozené spojnici vlastně pěší mezi nádražím a obchodním obecním domem Koruna. Takže jednoznačně vlastně je to přes všechnu negaci, kterou bychom mohli třeba vnímat, když se podíváme na tu mapu Radotína, jak ta trať přetíná to město Vedví, tak vlastně se z toho snaží Radotín a snažíme se jim v tom pomoct vlastně maximálně vytěžit. To je k té trati. A co se týče přepážek, tak možná, že i v tomhle máme to štěstí vlastně na tu velikost, jo? Protože ta velikost je pořád ještě taková jako relativně kapesní a obhlídnutelná a obchůzná, takže vlastně jsme se snažili všechny vlastně odbory, veškeré odbory, které člověk potřebuje navštívit a těch, který potřebuje navštívit nejvíc, jsme soustředili vlastně kolem přízemí té dvorany, která navazuje přímo na to náměstí. Takže jsme dbali na to, aby byla maximálně přehledná a možná orientace po té budově, aby vlastně obsahoval pouze jeden klíčový prostor, odkud jsou přehlednutelné vlastně všechna místa toho úřadu, kde se může pohybovat normálně občan. Samozřejmě agendy, které jsou nejvíce navštěvované, přepážkové haly jsme umístili přímo na přízemí, takže prostě několika kroky z náměstí se dostane k té přepážce. Hodně jsme očekávali a slibovali jsme si to, že když člověk přijde, bude tam hodně lidí na přepážce, nějaká fronta, takže si vyzvedne lísteček a půjde čekat, nebude čekat nikoli v té hale, ale půjde na náměstí, na kafe do blízké kavárny, takže nemusí čekat tu půl hodinu ve frontě, ale v rámci toho veřejného prostoru. Jo, to si slibujeme o to, že by skutečně ten prostor takhle mohl nabídnout. Takže přepážky ano, ty tam být musí, nezbavíme se jich nikdy, ona je potřeba i určitá diskrétnost v některých případech, vlastně, takže přepážky tam budou, ale maximálně vlastně přístupný v dosažitelné vzdálenosti tomu uživateli. Výborně, děkuji. Já myslím, že pan místostarosta i pan starosta teďka riskují, že jim začne jezdit celá Praha na jejich úřady, protože to bude zážitek a všechno tam bude perfektně zařízené a multifunkční. Náš čas se naplnil, takže já poprosím o potlesk pro naše řečníky. Děkuji vám za to, že jste přišli, že jste sem vážili cestu a hlavně za skvělé dotazy. Tenhle soubor přednášek a doprovodného programu ještě nekončí, tenhle měsíc se potkáme ještě nad ubytováním pro seniory, což bude taky zajímavé a během března budeme pokračovat dál, budeme se věnovat dokonce i tomu areálu, ve kterém se teďka nacházíme, který si můžete mimochodem na virtuální procházce prohlédnout tamhle na poslední obrazovce. Já se s vámi pro tuto chvíli tedy loučím, jsem moc rád, že jste přišli, pokud budete chtít přednášku doporučit, najdete ji na YouTube, takže ji pak můžete pustit rodině a přátelům a přeju vám pro dnešek dobrou noc. Naschledanou.